No, spustil som si hru Last Holiday. Ja som mal predbežnú prístup ešte k prvej edícii, takže som to nejako neriešil, ale plánoval som, že spravím takéto niečo ohľadom tohto. Tak sa chcem pozrieť na to. Teda nie pozrieť, chcem to len ukázať teda. Takže máme tu česky, dáme si tú kvalitu. Pasrátaš, čo je? Vieš, vysoká kvalita, veľké rozlišenie. Ale tento reto asi nepomôže, vzorné pole dáme. Sem niekde, blablabla. Ovládanie, zvuky, hrateľnosť, dobre. Ty, a uložilo sa mi to všetko, alebo ako to je, dobre. Takže nová hra. A pozrieme sa teda do tejto hry, teda čo to ponúka. Teda neponúka to nič, lebo to je už mŕtve. To je taký kandidát na toho, že... Aha, Nobelová cena, že? Padre. Ináč tieto kresby sa dosť podobajú teda starým GTA 3-kovým kresbám. Má to taký nádych, taký šmrunc. Modré papírky. Bloomberg Studio Games uvádza hru, na ktorú sme sa vystrali, ale jedného kolegu sme tam nechali, nech si to zlízna sám. Toto sekanie, toto všetko, čo tu je, toto je všetko, proste spôsobené tým optimalizovaným engine. Zítra si kúpeme nové botičky, mladá pani, prosím vás. Učite mi toto dieťa, chcem si to vyskúšať, jestli som kompatibilní. Pozrieť, aký full pedo, pozrieť. Pane Bože, co delá ten chlap, ten malej ve vlasoch? Ja som blecha. Prosím na to, Jezus Kristus, však toto není náhodou tá kostra, tie príbehy skripty. No, tak to je niečo. Pozrieť sa, nevieš, sa dostaje von basa, musí sa cez okno vlávať. Ja už idem ako lokomotíva, pozri. Hop, hop. To sú nejaké valaškové tance sú tu. Nie. Čiže, grafika je luxusná, Pedro. Tento ten je z Maďarska nejaký revizor, pozri tie fúzy. Je maďarské. Čo je papa, teta. Snad byste mi mohol pomôcť, ne? Ne. Máte si brát, co neunesete, matko. My jedeme na čas. My jedeme na černo, ja skočím pod vlak. Hajzli jeden, to by se za komunistu nestalo. Skočím pod vlak. Podleč to, dřív měli ke staří úctu. Taky, měl bych se vrátit, toho trápí najviac. Měl bych se vrátit. Ale to, že jde po kolanici jako Superman, to už nejde. Měl bych se vrátit. Já jsem lokomotivový muž. Měl bych se vrátit. Ne, já neumřem, já nikdy neumřem, nech si to každý zapamatuje. To bol dobrý dubbing. To sa mi páčilo. Mal taký prízvuk, taký tón, taký, ne, ako Tonks. Babičko, nechcete s těma kuframa helpnout? Ty jdi taky do prdele, z pratku jeden. Vaňal to ani hubu. Všimne na to, pozeraj tam pod ten dom. Nejdem tomu pátremu, dúfam, že ma to necucne k nemu. Pozri na toto. Daj mi pokoj. Ja som to našiel prvý, daj mi pokoj, pozri na toto. Aha, tu je 200 korún. Pod domom je 200 korunáčka. Pod domom. Počkaj. Použiť. Dalo sa to zodvihnúť, basaráž. To dobré. Kde sme ve sklepie? No, tuto tí vlci, pozri na to. Tam nepojdem, tam bydli karkulka. Ty, ale prečo sa mne zdá, že toto je nejaký penis, aha. Tuto, aha, a tu žalúd. Pozri. Ale toto je čo za kresbu? MB, čak to je čurák, ne? Pozrite, niekomu vylezlo hovno. Môžem otvoriť kliku. Nemám kliku. Bene, tady sem. Hele, a čo sa mám posrát, nebo co? Bene, tady sem. Bene, tady sem. Bene, tady sem. Bene, tady sem. Ale ja sa menuje René, jo? Pozri na to vykreslovanie. Čím nádhera niečo. Ale babko, ja by som ju tak kopol. Pozri sa. No, toto je ako keby sme v Titaniku boli. Pozri na ten frňák. Som DiCaprio. Zbieram teraz aktuálne blehy. René, tady sem. Ja idem do kanálu. Ja som ninja korytnačka. René, tady sem. René, tady sem. Ja som René a tady sem. Pozri sa. Jezus Kristus, aha. Som bulvar zombie.
Embe. Pane, proč máte mesto oči loptičku? Ký? Rene, tady sem, pozri, aký zdravý chrup. Žúbky to má. Bene, tady sem. Bene, tady sem. Bene, tady sem. Bene, tady sem. Padre, čo máte tady? Tady ste. Bene, tady sem. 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 Severu cíhlu a hodím ťu do teba, potom bude René, Bene. Bene, tady sem, ja skáču, ja som René a Bene. Tady sem. Ty si tady? No to som, ja som si myslel, že to je duch. Hradište v Čechách. No, to nejpěr teď žálka. Jdu hodiny, ale hodiny ináč jdu. O 70 hodin pozdě. René, tady sem. Smer. No, co je? Dobrý den, otče. Tak jsem tady. Táta s vámi prej už hodil řeč? Jistě. Prý si ztratil svou cestu. Samozřejmě, dubbing se mi páči, jako ty hlasy poznám a to jsou také kvalitné, aj, prosím vás, kvalitné jako hlasy. To, že, to, že no, ta mimika, grafika, a optimalizácia, to je něčo jiné. Já bych povedal, že tu nejhodnotnější a část této hry je jednoznačně, čo? Režim už dávno skončil. Dubbing. Teď děláš chytrýho, ale nevím. Je to vlastně to jisté jako ten Soviet, Stalin, Subway. Ta hra je odflaknutá, čo je velká škoda, jinak by byla dobrá. Ale dubbing je luxusný, lebo to je český dubbing kvalitný, no. Česi za to majú dobré hlasy, už som sa navykol na to a... Však sám poznáš, jak dopadají lidé bez řádného studia. Tyto hlasy sú preto známe, lebo sa použili samozrejme v mafii. A vy snad máte maturitu? Také väčšie značke. No, ja som si prošiel vysokou školou života, ale poďme sa pobaviť raději, co ti samotná čeká. Hra, tak neviem. Mluvil tako, sa tak... s tvou babičkou a dědou, mají pro tebe připravený pokoj. Keby sa na tom pracovalo, mne sa zdá, že to je to... Práve sa dalo povedať, že je to jednoduchšia hra, ale podľa mňa tá cena je vysoká. Keby tieto hry boli také, že 9,99, vieš, také menšie ceny, ale skoro 30 a to sú strašne vysoké ceny. Si myslíš, že strašne náš prepískajú tieto ceny. Mám jednu takú otázku. Prečo ten kňaz má v hube tmu? Pozrieme, má čierne, ale nemá jazyk, ale má tmu v hube. Ale možno to ide k tomu hábitu, čo má na sebe. René, tady sem. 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 Prostě nedělej nic, ale prostě nedělej nic, dělej všechno. Je mi to jasný, otče. Hlavně, aby si to pamatoval. No nic, já už půjdu do kostela, ještě mě dnes čeká huma. Pár spovědí. Mimika tváre, to je luxus. Nie, že tváre, pier. Spověď působí na duši jako leštidlo na parkety. Ty si už mal dost leštidla, pozerám v ústa hlavně. Máma, někdy přijdu podívat. Toto sa ani skipnúť nedá. Všimaj, vieš, čo je na tejto iritúcie, ako tamto intre, že všetko zmizne a tam vzadu, ja som si prvý raz myslel, hovorím, to mali v Česku pláž? Nie, to len zmizlo všetko do hajzlu. Ember, nemám šumku počítač, všetko je nastavené na vysoko, vysvetli mi, prečo sa nechce dočítať, prečo miznú objekty vzadu, to nevede prednačítať. Tak potom na čo si kupuješ také, že... 60, neviem, 128 giga RAM, RTX 24 giga videa pamäť. Však tá hra má menej giga, než moja videa pamäť. To by sa dalo už skopírovať rovno do tej grafickej karty pamäte, aby sa to odtiaľ čítalo. Ember, ja toto neviem pochopiť. A pozri, jak sa správa táto hra. No niečo hrozné. To je... Tak to nebude Forza Horizont, sa mi zdá. To je... To, a to doskakuje, vieš, ono, jak to doskakuje, tak sa to, tak samozrejme to robí, že tak sa to tak trhá, ako hovado. Stracené predmety pod podlahou, áno. To myslíš na tie peniaze? René vie plávať. No, baske, o teba to sa ako dostane. Mysleli podľa teba na toto? No, ja si myslím, že nie. Padre! Počkaj. Tu počkaj, to nemysleli. A hlavne, že toto je z GTAčka, že akože ten obkres. A teraz, ako sa ja odtiaľ to dostanem? To nemysleli na toto, že voľa kto spadne dole do vody? Podáš mi ruku? Pozri sa na to. Tak zavolaj aspoň hasičov, ne? Pozri, to je luxus na hragaci. Pozri, aj tuto je nejaký predmet, nie? René, tady sem. René, spadol dole. René. A teraz čo mám robiť? Basta, tečko potlačím, ukáž. Promluv si s dedou,
sedí na lavičce pred domem. No, ja by som rád, ale ja som spadol do potoku. Alebo do nejakého odkvapu, nebo čo to je. Späť do menu. Tu nemáš pokračovať. A teraz, keď mi to dá vo vode, tak mám dať new game? To nebude dobré, René. No, čo, a už je noc? To dlho dedo sedel tam. Alebo pozri sa, nič nedoskočil. Všímaj, ešte baráky sa, ešte komunisti šťavajú. Pozri, pozri, jak to rýchlo postavili celú dedinu. Hup. Všímaj, aha, čo má s rukami. Už taký. René, tady sem. Čau, dedo, René. No, nazdar, ty klacku. Ja som klacek ináč, víš, čo znamená klacek, to je hovno. Jaká byla cesta? Prečo mi hovorí klacek, vole? Jo, šlo, no ja ti dám klacek. Víš co, no tak vlak, že jo. Slunečnice. Co by od toho člověk mohl čekat? René, tady sem. Pán je honorace. René, tady sem. René, tady sem. No, nevoní. To se nedá skipnout do písle. No, skip a bla bla custom for new. Tady je krásnej čerstvý. René, tady sem. René, tady sem. René, tady jsem. Nemali to nikde ani povedať, lebo teraz to budem opakovať. No, René, tady jsem. No, neudělal, no. Neurobil zkoušky maturitu. Co z tebe bude? Klacek, bude som mňa, klacek. Dědo, už mi dával kázání fotřík i svatý otec. Já má nohy, já nemám nohy, ale má nohy. Musí dávat kázání pořád. Toto má mimiku a má jazyk, starý pápeda. Farád nemal jazyk, tam mal tmu. A klepeš pačky. To bola asi Sodoma tam vnútri. Ukážu, kde budeš spát. A to, že to je děda, má víc zobu než kňaz. Dobře. Ja som René, jo? Inak volám sa René vôbec. Je to tako Daisy, ne? Friendly? Když mě ruka osudu sejme za to, že se nedržím mise. Fermi. Počkej, zoberem slepicu. Som René a kradu slípky. Děda, nesel jsem slepice. Ale moc se to tu nezměnilo, co? Co to plácáš? Co to plácáš, koukni na to, máme dvě slípky nové. Představ si, že už tady máme i telefonní budku. No, dohajdu. Tak to teda čumím. Tu asi furt voláš, co? Prosím tě, já stejně nevím, jak se to používá. Bába si chtěla pozri nechat doma natáhnout pevnou linku. Tady chodí, jako keby akurát se posral, lebo treba mu. A ty ikony z GTAčka, ne? Teraz poznám, ještě farebně to tak ladí. René, tady jsem. No, to jsem. Dobre, ja pijem v dlani. Ja mám alkohol v dlani. Pozri na to. Možno s týmto kyrblí, to sa spláchuje. Pozri na to, pozri, čo to je? Baskyt, celoročné jedlo dôchodcom vyžerem. René, počkaj, spadla láhev. Položím sem, zavolám niekomu. Pane Bože, tady je Portergeist a nejaké nacamrany. René, tady sem, ja som René. Tady budú bydlet. Jaké krásne izby sú tu. Mám aj palicu starú. Ale, protéza. Mne sa zdá, že ako keby... Dám to na posteľ starý. Ako keby zvieratá dabovali ľudia. Čiže, taký dohajzdu, co si mám obléct? Nieco bídeho? Ne. Race tracking, no zabudni. Kefka tracking. Ani sprchovať, nič. Fú, vásky. Pozri, aká plesen. Fuj. Kde je tá babka? To nemôžem vypiť. No poď. Ja vychlastám všetko, basám. Starým to už netreba. Počkáme. Nedajem. Chlasci. René, tady sem. Všetko vypijem. Som René a alkoholik. René, tady sem. René, tady sem. Nechlasti toľko, René. A na to, že to... Prvá verzia, to ešte fungovalo s tým, že to pije jednomé do tváre. Toto je najnovšia verzia, to už ani to nefunguje, ty. Toto je nonsens. Pozri, aj zlá pumpa. Krásna čistá vaňa, luxus bývať tu. No, deda, čo? Tak, tady je to tvoje království. No, to je teda pěkný, no. No, tak je pěkný, teda. Tvůj táta tady strávil skoro celý mládí. No, tak to aj tak vypadá, teda. Podepsalo. Nebuď drzej, nebo ti jednu střelím.
Sorry, no tak... Môžem sa spýtať, prečo baráku počujem viac kravy, keď sme boli vonku? To zaplatíš, rozumíš? Rozumieš? Viac silnejšie počuješ teraz dobytok v dome, ja keď si bol vonku. Že na tebe budeme dávať náš ťažce vydrenej dôchod. Brrrr, jaký to brrrr. Neměl. Brrrr. Mám poslední 20 a tu mám do hospody. A to ti hovorím, tu ty ze zvieratá dabovali ľudia. To mi nejde do hlavy teda. A dobre, som futbal. Nemôžem rozbiť niečo. Dá sa to počkaj. Položiť, stálenosť. Rotácia, denník. Nemôžem to odpinknúť. To bolo dobrá blbosť. To je čo? Brrrr. Taký dobytok. Brrrr. Zapnúť. Pozri, požere všetko, vychlaste všetko. Pozri, uvitací balíček. Pí to takto. Čiže tam je čo? Sumo Digital, lopičo, alebo čo to je? A Terminátor. A to je... Predator. Mimochodom, to je Terminator, ne? Toto je Matrix. Takže týchto ľudí treba pohľadať, lebo títo sú zodpovední za túto hru. A tu sa páni aj zdekovali. Kresný fotér, čo to je? Konstruktor. To nie je tento, jak sa volá? Nie, Fiala, ale ten kretén druhý. Jak sa volá ten, čo má ten... Čapí hniezdo, jak sa volá ten? Fás vyjebaný, nenapadne ma jeho meno. Ten, presne, pozri, hajzlkefa. Babka, kde býva, keď si? Zapínam v Jurskom parku. Teda. Tak tohle je kuchyň. Ano. Pekná, co? Asta, kurva. Ta už má naštekanou v bode. Nech si ty ironický poznámky. Luxusné zariadenie v štýle IKEA. Krásne hrdzavé sporáky v akcii. Môžeš třeba na brigádu k niekomu tady na vesnici. Na brigádu? A čo budem robiť? Ako rozbíjať okná? Alebo čo? Na výpomoc za barem. Toto by som mal zobrať, použiť na starú. Hezky prodávať párky. Prosím na to. Tu len jablká žeru a chlastu pivo. Čo to je za toto? Je tu spousta lidí, ktorí potrebujú s niečím pomôcť. A sú ochotní za to dát nejaký peníze. Aspoň poznáš hodnotu. A toto niekto hral, ako tam napísal v recenzii, 22 hodín. Tu sa čo dá robiť 22 hodín? Ten už nerozpráva, aj keď hovorí. To žerem im rohlíky, serem na nich. Žer ich. Ja vidím babčine kalhotky, kokňa to. Basame, to jaké dudy má. To už dudy a strelivo. Jaké malé nohy má, ne? Kokňa to. Je, ahoj, babčo. Je, kozatá bábo, jak sa máš? Stejne. Ale prosím tě, však už jsem stará bába. Ale jak počuť, že ten hlas vůbec nepatří staré bábe, bábo, že prostě to někdo jiný daboval, to nenávidím, když urobí, že vidíš, že ten nějaký starý chlap a tam dají nějakého teenagera tam hlas bazmej. No, hlavně, že tu pochoduješ s holinkama a hodnoje. 60 rokov a někdy 20 ročky odabuje. No tak to je tak věrohodné. A potom mi vyprávět, jak se máš a co furt děláš. Pojď, ukážu ti ovce. Brrrr! No ale neviděl jsi ty nový. Nový, brrrr! Oni to robí, určitě to brrrr! Nic, akorát jsou nový. Jsou nový. Jo tak, aha. A jsou bílí? Mají aspoň nějaké LED světlo? Možná to... Může mi znižšie, pod toho basky nejde to. No každý ovce. Použi. Čo má na to použiť? Ukáž tie ovce. Brrrr! Ta. Terminátor, ktorý je senior, sa vybral na dôchod. Brrrr! Brrrr! Nej, zavočkaj. Brrrr! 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 Pozri sa, ty budeš len bek... Pozri, jak sa to našpúli! Brrrr! Pozri, ja už jazním na ovcách. Co? Tak to sú moje ovce. Ukáž nejaké kozy, radšej, ne ovce. Tamhle ta bude ta novější, co? Nejaké kozy mi ukáž. Ne, to je stará. Tamhle ta je nová. Ktorá je nová? Tá, čo si tam kontroluje v rozkrok? Ta, co si ukazoval, je nová. Brrrr!
No co to jaké otázky to mají? No, asi mají meeting. Nezměnilo. Mám tady snad ty nový ovce, ne? Ukáž nový kozy. No, to je asi tak všechno. Vidím, že krásně se starali o ten skleník. Nevím, či len hlinu chceli vypestovat. Nezapomeň, že jsi na všechno sám. A starat se o sebe taky budeš sám. A srát budu no, taky sám. A prdel si vytírat taky sám. Tak když se oběsím, tak nie, že tam priběhneš, tak se oběsím taky sám. Po té cestě potom, když tady vojedu tyto vouce, taky sám. Ale jednu tě někam, může se vydat. Taky sám. Když se budeš někde večer plákat, budeš unavený a na druhý den nebudeš nic zvládat. Strašně jsou různé tyto vouce, já si musím zohnat jako brokovnicu. Koukni na to. Ale na zemi je co? Se to nevejdu. Co má tuto vzadu? Toto je čo? To je čo? To je železo. To tam zdám. Postavíme mačka. To. Idem do zberu. Mačka, pozri. Mačka, cicamica, kde si? Nie, tak skurva mačka. Pásky, však tu si bol. Aha, tu je cica. Pôjdeš aj ty do zberu. Tak. Ne. Pobúžuš, gaci. Čšt. Tak. Asi v hajzli. Pozri. Aha, ukradne mi vozík. Pane Bože, pronásleduje. Ne, mňa pronásleduje pachatel. Zavolajte na policii. Čo, da, pásami, čo chceš do mňa? Tak. Pozri sa, počkaj, daj to sem. Ty už nie vyleze, vylezlo to. Miau! Idem na tú brigádu. Dá sa to len takto napojiť? No, a čo? Čo na to potrebujem, aby som tam napojil? Mačku? No, tak nedrží mi to tam. Čo chceš? Vázme, Quasimodo. Kam mám ísť? Počkaj, však tu je úkol, ty. Čo tu je napísané? Pokecať s bábou. Musím ísť s bábou. Prečo nevieš bežať, basky? Stres. Máme som si niečo dať, nejaké jedlo. Brrrr! Kamočko ma ešte naháňa? Ne! Ne! Čo odnieme taxík, ktorá podľa traktora zabije niekoho? Ja som bol čupnutý, oni prečo neviem bežať, aha? Prečo som sa stvrkol? Tak co, babi, jak se furt máš? Ale prosím tě. Ne, prosím tě. Baba, jak bych se asi mohl. Pozri na tu zástrčku. Spíš povídej ty. Jak to, že si to tak pokazil s tou školou? A diví se s takými dokázami, keď jsem mal před fiktom. Pozri se, Vasky, ale to tak mohli vyjde teďka chličky. Hele, víš, kolik bambilionářů nemělo matku? Malý, tak symetrickou pílu, že vyrezali jedno, centimetrový kus ještě do vrchu. Bez toho, aby se to zničilo. Za to klobouk dole teda. Máš nějakou? 4 šuplíky, radiátor. Pořád volnej jako pták. Můj pták. Mám volného ptáka, jako nebo co? Pták. No jo, ale to bys si měl nějakou najít, Beníku. Má se Beníku. Ale třeba tady Anička, ta bydlí tam na rohu. Já nejsem Ben, Bene, já jsem René. Máli si na moře, pamatuješ? Nepamatuju se na to, ty vole. Co se dá robit tento regeci, kde mám ten trabant? Nějakou knížku, no. Sedu na knížku, už chcem jazdiť a zabíjať ľudí. Chcíš si nejakú kamarátku najít, Beníku? Beníku, hned jem kúpiť túto hru na plnú cenu, poď. A ja bych sa taky ráda stala prababičkou. Babi, počkej, na to je docela brzo, ne? No, co? Ona počúva niečo, neviem, tak by hlavou, ako keby Vice City počúvala. Samá kost, húbenej seš. Co to máš tu, ako? Čo sa ledoveš do baráku? Čo sa žeral 20 jablek, som tlustý jak prase. Ne, dobrý, babi, ja nemám hlad. Ale nepovídej. Že nemám hlad. Jsem bych hlastal 10 piv. Nemusíš to jíst. 10 jablk. Nemám hlad. Ochutnej. Ochutnej, já ochutnám. Pojď. Chcem vidět, čo je chladničke. Pozri se, já ochutnám. Já nenochutnám. Já nenochutnám. Starý mi hovno. Čo je, nemůžem zežrat jablka. Píče. Nemůžem. Já nenochutnám. Taněre, nežeru. Ale to kurva, nemohli kúpiť v IKEA, aspoň ten predelovák. A takto to majú v šuplíku hodené. Jezuš. Babi, ale nemáte nic. Môžem vám pustiť plyn?
použiť. Pustím plyn aspoň, tak to, nech to tu buchne. Tak jede to. Zatvorím dvere, aby si mala plyn, jo? Tak, ráskle. Zabrať. Čo mám robiť ďalej? Najesť se. Ale však som už žral, ne? Tak čo mám žrať? Dobre, aha, toto. A teraz čo? Je dobrá, viď? No, tak chutnala, jak ty vypadáš. Jo, babi. Moc. Ta žena zoškaradila do piče, alebo čo? Keď bol úsvit, ešte by zasadala. No, víš, ale tak toto vypadá divne. Musíš baštit, Beníku, aby jsi měl sílu. No. A taky dodržuj pitní režim. Pitní? To není problém. Tady máš pitní režim. Musíš zafokusovať, aby si si trafil. Ešte niečo? Ohaj, šohaj. Jdi spát. No potom jdi srát. No poď, idem spát. Poď. Brrr, už zase. To rádio ide od začiatku. Tule, co to je? Brrr. Otevři okno. Tady konkrét je tady. Čau, pojď dolů. Co je ty teplouši, co si to za buzeranta? S takovým kalhotama? Je to hrať rádio, já to musím vypnúť do piči. Tak. Beru si hrnek. Brr, ale spadol mi hrnek. Brr, počkaj. Kalhoty si musím obleť, že? Jdi se vysrát. Pokučí babičku. Máš jej spát, ty hajzle. Kurva, co to bylo? No kurva, jaký, kurva, co to bylo? A ja vím, musím ísť takto, staraj raz. Pozrie to. To má z toho podľa mňa plynu. Co, jaká kurva, co to bylo? Co když mě ruka osudu sejme za to, že se nedržím mise? Ale chlapi, bylo tam napísané, že se tam mám vrátit, ale čau, spustila se animácia. Tak co? Já sám ne. Já neumřem, já nikdy neumřem, nech si to každý zapamatuje. No to je nejlepší asi na této regeci. To je hrozná hra. Môžem sa spýtať bez... Čím aj? Animácia sa spustila tam dole, čo je? Hore. Jezus Kristus. A teraz sa neviem postaviť z postele. Ja, lebo ide animácia, ono to tak detekuje. A teraz sa... Teraz sa potom pýtam, keď tuto ide táto animácia. A keď sa zobudím, akože otvorí sa okno a zase tam bude čávo. Ako bys neznal mýho fotra, chce mi to dát sežrat, no. Hrozné niečo toto. Hezky postaviť na vlastní nohy. Ja som, ako čakal som určitú úroveň, akože také je fuj, ale takúto fuj, to je už moc fuj. To už není taký business in business, to je už moc taký fuj, fuj, fuj. Brrrr, to je najlepšie. Brrrr. Tak ja neviem, že jo, asi si najdu nejaký... Ja budu asi dabovať tieto nejaké zvieratá. Brrrr, to viem už robiť. Porozhlídnu, no. Ovce už máme hotové. Brrrr. Bee. Basky, ale toto sa nedá skipnúť, to je najhoršie. No tak to by bolo dobrý, Slávku. Ja neslyším, čo mluví, lebo tá... Bee, len tá bejka. Nezatvrdí tlamu tento bee. IDFKA? Ty vole, pěkná, kde jsi splašil? Já nič nevidím. Lebo animácia preběhá dole a jsme hore v posteli. Aha, takže já se budem muset ještě zobudit a ještě to urobit. Vypůjčil, co? Ježiš, za pět prstů. No, klidně, ale kam, vždyť už je tma. Už je tma? A však ráno přišel za ním. Ale dobrý nápad, asi bych měl taky, aby to na mě nepřišlo, až nás bude někdo nahánět, ty vole. Co se tam děje? Co to tam děláš? Co to je? Co jsi to tam... Já taky. Jak se kčije? Já nevím. Čo?
Vyhči se. Jak? Mne to nejde. Mne nefunguje. Ale jak se kčije? Slaviku, jak se kčije? Mne to nejde. Jak se kčije? Je tu nastavení na chcaní? Interakce? Vzít do ruky? No, to si zoberem, neboj sa. Kourený? Chcaní, P. Pcaní. Poď. Slávku, kokni, jede to? Tak dělej něco. Ale môže sa pozrieť. Oh, pojď za mnou. Já ho zapomněl vyndat, kurva. Ale možná se spýtat, proč tam bylo zvuk. Máš nějakou práci nebo jen ty? Počkej, já to musím zase jít do menu. Lebo mě to detekuje, že jsem umrel. Takže, to je nonsense, halo. Nonsense, Tadora, no, nonsense. Nazdar, ty vole, ty draku, nazdar. Čau, Slávku. Ježiš, já zase to musím. Ale hlavně, že víš chcát pri rozhovore. A čiješ do misi. Jsem poslal Potter. Jo, všechno vím. A je to je cigaretka. Ale kámo, to je trochu silný slovo. Já jsem zase to musím vás jako vytrpět, jo? Píče, celý rozhovor musím vytrpět. A pritom ináč bol ako hotový. Chce mi to dát sežrat. Len bol hotový tam hore. Hezky postavit na vlastní nohy. Kretén, tohle dělá, jako kdyby se dělal obrovou drosti, nebo co? Tu keď som išiel chcát, tak prečo som chcal zvukovo do misi? Ty svýho fotra ani neznáš, ne? No jo, no. Tak ako čo je to? Nemohli dať na trávu mikrofon a niekto vokčije? Aspoň zabaliť ho igelitem? Tak ja neviem, že jo. Asi si najdu nejaký job, třeba něco v managementu. Management, ja ti dám management. Rozhlídnu, no. Hele, ty vole, s tím ti píchnu. Mám docela pár dobrých zakázek. Nějaký love to hodí. To má napísané. Jestli mi rozumíš, ty draku. Barbora? To by bylo dobrý, Slávku. O party? Neboj. Já, kámoše, jen tak ve ani skipnout, nic se tu nedá ale robiť. Co jsem sehnal? Ale papír si můžeme vyťahovat, keci. Co? Ale cenzura. Řekni IDKFA. IDKFA? Ty vole, pěkná. Ty jo, a kde to hajzl si umal to teda skrytu, v prdeli? A vědět, kde hledat. Kdo hledá, já jsem si myslel, že nějakou... tam tu zabijme, tam nějaká kurva tam je. Vypůjčil. To má mačetu v ruke, bo samé. No, spíš koupil. Hoď, já to vidím, že má něco také plechové v ruke. To bude pijatu 13. Jason, to si ty? Klidně, ale kam, vždyť už je tma. Jak kam, tam, pozri. Vystřelme dopredu. Nebo mi prskneme očák, ty vole. Hele, dobrý nápad, asi bych měl taky, aby to na mě nepřišlo, až nás bude někdo nahánět, ty vole. Co to tam dělá? Se ti zasekla kůža, nebo co? Tak pojď za mnou. Počkej, já taky chci, musí se vychcát, ne? Tutovka. Ha, prdel. Píče, nejde mi to. Co děláš ty? Máš nějakou práci, nebo já jsem se mohl vychcát. Bráško. To jsou zombici. Friendly. You friendly? Řekl Daisy, ne? Máme pušku. Friendly? A co ostatní lidi? Tady byla kurva, kde je? Zmizla. No jasně, ta je tady pořád. Tohle to je dobrá čubina, jak svin, vole. Ta se vytáhla. Ha! Až uvidíš, jaký má kozy. Pozdě se, vidí. Ta má dvorce, to by ani vybruje. Na dvorce uběh. Pozor, nespadni, vole. Tak to se těším, až ji uvidím. Kámo, na tu se vyser. Ona se teď tahá s jedním ve... Počkej, jako to bylo, že kouřený? Kouřený... Čelovka. Dobre. S nízkým kokotem. Mám pro tebe daleko dostupnější model. Studená voda, teplá voda. Dobrý, ne? Ne, já tomu nerozumím, takže mi to vysvětlí. Jaká je? Hele, klasická... Co je s tou teplou vodou? Jedna hlava, dvě ruce, dvě hnáty, tři džuzny. Pravící máš nabrknutou hned, kamaráde. Dve hlavy má. Fuj. Slávku, tvoje popisy mi chyběly. Hned vím, že ji podle tvýho popisu poznám. No co teraz budeme robiť, Slavíku? Já potřebuji chcát. No, všechny ženský jsou stejný, jenom mají jiný jména. Za to my, chlapi. Utěkajme, pojď, utěkajme. Originál, jeden vedle druhýho. A na celou cestu půjdeme rovno, ne? Po zimě měsíc. No, aspoň, že ten měsíc vypadá celkom dobré, no. Ta. Dobré, chromý Terminátor, má něco s hydraulikou. Ta. Musel dostať aj taký retardovaný ako song. Pozri na to.
The Resident Evil 8, to je Village. Last, to je DLCčko, to by asi DLCčko, Resident Evil 8. Last Holiday, Resident Evil 8, Village, Last Holiday. To je Chris Redfield. Tá chôdza to sedí. Skúsim ho potlačiť, nejde. Počkaj, to je nejaký bezdomovec. Jaký terče? Ty vole, ty chceš střílet na osvietlení? No, ja som si myslel na toho bezdomovce. Ty vole, ja ti nevím, ale som z toho nejaký nervózny. A co když nás niekto uvidí? Daj to sem. Kdy nás tady mohl niekto vidieť, když je za chvíli tmáť prdeli? Jak? Ja mám letku jak hovado. Čiže Batmanov reflektor, daj to sem. Pozri na to mierenie. Krásne to držal teda, fakt luxus. Náhoda. Náhoda, jo. Daj to sem, poď, daj to sem. Daj mi to sem. Sem to říkal. To byl blbej poryv větru. Jo, vítr, jo. Aha, jasně, větříček. No tak se ukáž, ty přeborníku. Daj to sem, poď, poď. Tak ukáž. Poď, hodí to na zem, debil. Je, spadlo mi to. No neříkal jsem to, machruješ. No ja, ty to máš malý, že jsem netrafil. Už to znova. Hele kámo, nemáš problém s očima? Jo. Já si ti klepou ruce. Už to ještě jednou. Tady je nějaký bezďák, trafme ho. Kámo, mě už docházejí brodky. Ty vole. Ale Miklo ho jináč. Pane, co je vám? Svítí moc? Ty seš kulka, ty si skrinka na chleba. Jsem hotovej, doprovoď mě domů. Pozor na to, já ti ho strčím mu to do prdele. Tak. Radši ještě raz, keby som strelil do toho, tak by sa to rozbilo. Alebo by to spadlo ako Terminátor. Na flopy niečo bol. Tam si vedel zničiť mesiac. A celú hru si mal tmu. Měl bych se vrátit. Jak měl bych? On je pomalý ako kokot. No tu som, čo? Skúsim trafiť okno. Ak tam teda je niečo ešte, možno na prázdno tu ide. Povedal, že má posledné broky, prečo klamal? Celé dedine rozdrbem okno, teda svetlá bude. Oťa to by som trafil, len to podľa teba, som dobrý. To nie, to už ťažšie trafiť. No poďme. Ale som keby rozprával niečo. Chodíme tu ticho, ak neviem čo. Marha dobrá hra, že? Tak zábava skončila. Co to kur... Najlepšie je to, keď zomreš, tak... s tým prízvukem. To nemá chybu. Ja bych se vrátit. Jo. A to je to, že on sa zastaví. Že ho neviem trafiť. Aspoň keby tak reagoval, že áááá. Slabý dostrel. Neviem ani mesiac dať dole. Čo je to za hru? Last Holiday, ty. No, otrasnom stave to je. To je mŕtva vec, toto. To má bulvy. A v kalhotách nemá nič. Kde je ten dybul? On je Dracula, musím ho teraz chrániť. To je misia. A kde to býva, Bazmek? V lese? Nie, som škrinstúš. No, tu bývaš. Tak, bro. Vy bys potreboval s niečím pomôcť. Víš, kde mi najdeš? V hajzlu. Vlastne, jak... To... On býva tuto, v Kerži. Kde ti kukurice, kurva? Kde spát? Du. Mám rokovnice, nebojím sa, starú zabijú, no. Pozrieť, dupe.
Co je? Co? Na čo čakáš? Harrison Ford. Viem zavieť aj dobytok, možno tie Si povraciam. Ja si pozrieť nejaký infiltrátor som. Ale aj slepica si otvorila držku. Pozrieť, neviem ani slepky zabiť. Čo sú to za náboje, keci? Stará bude tutý cirkusovať, veríš tomu? Není tu. Kde si byl, čuráku? Kde si byl, ty, čuráku? Toto si strčil do prdele, vole, toto je sračka. Tak, vyhodil som to. Spíš? Spím? Probuď sa. Už to zase začína. Otvorím okno. Vyskočím. Už som sa zasekol, fasa. Co sa vychcet? Mne to nechčie. Prečo nezafixovali chcaní? Som potrebovali, chcel som silným proudem. Prečo to nešlo? Co tady mám zadelať? Promluv si s babičkou zase? Brý ráno. Však táto oblúda sa furt mení. Vždyť už je skoro 9. Řekni, dobrý ráno, ty už je skoro 5 hodin po obědě. Já normálně vstávám, tak... Správný hospodář by měl vstávat aspoň 6 hodin, aby dal... A jdej, dopíči s tou tórou. A taky, aby měl dost času na svůj... Toto otěhotněla, čo vás nabuchali? To už má naštěkáno v boudě. Hospodář, víš? No ale budeš se co si dáš k snídaní? Já? Namažu ti chleba se sírem. Ne, steak s bramborama. Dobrý, babi, v pohodě, já si dám jenom kafe. Ale prosím tě. A proč si furt chytá tie kozy? Tak jo. Chci mi dať mlíko, nebo co? A co pak budeš dneska dělat? Nevím, tak s kozama sa hrát nebudu. Že asi zajdu za Slávkem a budem se jen tak poflakovat. To je dobře, že nebudeš dřepět jenom doma. No, určitě, to je luxusný dom, mám tam aj komputer. Můžem si... Aha, dobře. Mám výzbe aj komputer. Kam? No normálně do jednoty. Teda ke Kátě do potravin. Tam, co byla jednota. Teď tam jsou Vietnamci. Vietnam? No tak to ne, to vypni nám, Vietnamci ne. Tady máš seznam. A pozdíš, musím jít na nákup. A dětkovi si řekni o peníze. Už je to? On ti dá 100, ale to ti bude stačit. Mám 200, to jsem našel pod barákem. Když zbyde, tak si to nech. Díky, babi. Babi, tady jsem si něco koupil. Je to padlo do kozy. Cože? Aha. Ne. To je. Koukni. Babi, tady jsem si něco koupil. Co si to odráža od kozy? Vyžeru vám to tady. No. Treba raňajšie vitamíny. Čau, dedo. Babi mě poslala, že prej víš, kde je Kárka. Potřebují na nákup. Co je to tam vzadu, ty prase ze srany? Ale si to opravíš sám, ty čuně. Takže je v kůlně? Ne, u ohrady, jak jsou ovce. Ale to nevadí, že mu padla... metla mu padla dole, ne? Stováček, dobrý, díky. Počkej ještě, je trochu ve špatným stavu, takže ji nejdřív budeš muset opravit. A s čím? Ne, to dokud mi to nedá. Jedna věc, která není historická památka. Tak mi to ne, tak to nemůžeme opravit, jo? Asi. Ako se to opravuje, Bazmik? Počkej. Nedá se to zodvihnout ani prekotit. No a jako se to dá opravit, ukáž? Kotelňa. To náradě treba získať. Brrrr, to je náďaľné to. To je kotelňa. Ty varo, doufám, že jsem si to sejvnul. Já jsem se zabil, jo? Vůbec já jsem se... To byl dobrý humor. To se mi páčilo. Dobře, stačilo. Takže toľko o tom. Dobre, mŕtva hra, ktorá nemá nejaký význam riešiť, ale to, že som sa vedel obecne, to sa mi páčilo. Ináč, celkom dobrý humor tu je. Ja si myslím, toto sa mi viac páči ako Vývoj Slovakia, v rámci toho, že to je podobné taký projekty, komunitné, že to
Craft Foundingové boli, tak ja by som povedal, že toto by som skôr ešte zobral, ale na to museli by sa o to postarať. Humor tu je, celkom je to také realistické, však proste také dedinské veci a celkom sa mi to páči, ako. Len v jakom stave to je nemožné použiť a samozrejme, keď to není podpora, že by tomu dokončili, tak to je hovnu. Ale ako nápad, vidím tam taký potenciál, keby sa o to postarali. To je to isté ako keď Skull and Bones od Ubisoftu, tá pirátska hra, má obrovský potenciál, ale tak je ako navrhnutá modelingovo, že je veľmi free to play, to opakujúce aktivity, mikrotransakcie a kokotiny, to je absolútne nepoužiteľná vec. Takže to by museli prekopať, takisto súbojový systém, keď už si na pláži, aby si sa vedel mečovať. Chápeš, potenciál tam je, len zle to je poskladané. Tu je potenciál, je len žiadna podpora a už vývojári tam nie sú, takže... Ale vidím ten hrubý náčrt, že čo by z toho mohlo byť. Taká pozitívna vec, len z toho nebude nič. Takže Last Holiday, tak to sme si zahrali, aj dohrali. Ukončíme?